Hokejisté HC RT Torax Poruba 2011 mají za sebou úspěšnou premiéru ve čtvrtfinále play-off druhé hokejové ligy skupiny Východ. Druhý celek dlouhodobé soutěže hostil na úvod vyřazovací soutěže Jihomoravský SHK Hodonín, se kterým v základní části třikrát podlehl a dal se tedy očekávat tuhý boj. To se také potvrdilo. Přestože první část patřila minimálně opticky domácím, branky se diváci nedočkali. Vše podstatné, tedy z pohledu ostravských fanoušků, se událo v prostřední části. V čase 28.13 nechytatelnou ránou od modré propálil domácí Lukáš Prokop vše, co mu stálo v cestě, a Poruba vedla 1-0, dá se říci, že zasloužený. Uběhlo přesně 22 vteřin, kdy se svěřenci Tomáše srčně radovali znovu. Jan Chaloupka dotáhl do vítězného konce Zacharovu akci a bylo to rázem 2-0. Třetí část nepřinesla mnoho hokejové krásy, přibylo tvrdých zákroků, které někdy nebyly trestány, a oba týmy zkoušely, co soupeř unese. V závěrečné minutě se ještě hosté během přesilové hry odhodlali k powerplay a zasluhou trefy Martina Miklíka podlehli na úvod playoffu domácí Porubě 1-2. Příští utkání je na pořadu dne již tento čtvrtek na půdě Hodonína od 18. hodiny. Jste srdečně vítáni.